Dobrý večer, začíná soutěž, která má dvě mezihry. Tři herní kola pro čtyři smíšené dvojice a pět desítek diváků. Začíná Šest stran do klovouku. Dobrý večer vám, kdo nás sledujete, a upřímnou soustrast těm, kdo to nestihli, protože my v tomto okamžiku začínáme. Pět desítek diváků, kteří vás pozdravili svým potleskem, tvoří 25 mužů a 25 žen. Kromě toho, že se zúčastní naší mezihry, mají společné i to, že jsou zaměstnanci jednoho podniku. Národního podniku Tesla Karlín, závod Nýřany. Čtyři smíšené páry vylosujeme z osmi soutěžících, z lidí, které znáte z televizní obrazovky. A právě proto také u nich předpokládáme smysl pro humor. Otázky, kterým budeme pokládat, budou spíše nevážné než vážné. Dovolte, abych vám dnes večer představil nejprve muže. Přichází člen hereckého souboru filmového studia Barrandov, Karel Effa. Dobrý večer, Karle. Já vás poprosím o vizitku, ano, vizitku dáme také do klobouku. Dozvěděl jsem se, že to je vlastně vaše první soutěžní představení, vaše premiéra taková soutěžní. Mimo maturity. Mimo maturity. Zlomte vás, posaďte se, prosím. Jako druhý přichází zasloužilý mistr sportu, náš ligový kanonýr, československý reprezentant, člen oddílu Kopané, Dukly Praha, Zdeněk Nehoda. Ano. Zdeňku, jaký je váš vztah ke hře? Tak je to dneska moje první mimosportovní soutěž. První mimosportovní soutěž. Také zlomte vás, posaďte se. Děkuji. Dalšího soutěžícího znáte z našeho televizního seriálu Tvoje město, moje město. Je to hrdina socialistické práce Zdeněk Mánek. Zdeňku, co říkáte, je lepší být v porotě nebo soutěžit? To zatím nevím, protože jsem ještě nesoutěžil. Také ne. Dobře, posaďte se. A jako poslední přichází člen městských divadel pražských Jiří Brudr. Dobrý večer, Jiří. Jenom otočíme. Vy mi neříkejte, že jste také nikdy nesoutěžil. Já jsem soutěžil, to už je dávno, bylo to nějak ve Vysočanech v Gongu, ale já jsem se dozvěděl, že tohle má být velice humorné, Pavle, tak já jsem se zúčastnil. Uvidíme, posaďte se. Děkuji. A teď už dovolte, abych vám představil půvabnější protižky našich soutěžících. Jako první přichází zpěvačka Naďa Urbánková. Dobrý večer, Naďo. Vy máte vlastně možnost největšího výběru. Vy si můžete vybrat kteréhokoliv z těchto čtyř soutěžících. Ovšem, jenom tyhle čtyři. Jenom tyhle. Ovšem kteréhokoliv, zase na druhou stranu. Takže si vyberte jednu kartičku. Pardon, já to trošku ještě promíchám, abyste si potom nevybrala toho posledního. Teď pozor. Bylo promícháno. Já se jenom podívám. Zdeněk Nehoda. Neříkejte. Já to jakoby neslyšel, posaďte se. I když Zdeněk už to ví. Tady třeba na kraji, kam chcete, zatím máte výběr i čtyř stoliček. Jako druhá přichází členka divadla SK Neumanna, Milena Štejnmaslová. No, jeden už to nebude. Dokonce jste asi i slyšela, který. Ale teď nebudeme prozrazovat, kdo s vámi bude hrát. No. Vylosujte si tady jednu kartičku. Já se podívám. Ne, neukážete ani mě. Posaďte se, prosím. Jako třetí mistryně sportu, naše reprezentantka, držitelka stříbrné olympijské medaile z Moskvy, členka oddílu pozemního hokeje Slávie Praha, Jana Lahodová. Dobrý večer. Pořád ještě máte možnost výběru, Jano. Už jsou tam sice jenom dva. Kterou? No, to sama musíte, já vás nesmím. Vrchní. Říkáte, ano. Spokojená? Výborně, posaďte se, a teď už přichází členka městských divadel pražských Stella Zázvorková. To jsou čtyři soutěžící, jen jeden z nich bude vaším partnerem, ale tady už je dokonce napsáno, který to bude, protože tam zbyla jen jedna. Spokojená jste? Ano. Já vidím, že dokonce moc. Takže, naše soutěžní dvojice máme vylosovány.
A já je teď pozvu do hry. Sem se posadí... Ne, sem začneme. Sem se posadí Zdeněk Nehoda s partnerkou. Kdo si vylosoval Zdeňka Nehodu? Naďa Urbánková. Posaďte se. A sem se posadí Jiří Brudr s partnerkou. Yeah. No, vidíte. Takže to jsou první dvě dvojice. A teď už začneme hrát. Za malou chvilku dostanete nabídku 6 otázek. Nabídku, protože z nich postupně budete pokládat otázky pro své soupeře. Aby ovšem ty otázky nebyly tak těžké, tak já mám připraveny 3 možné varianty odpovědi, z nichž pochopitelně jen jedna bude správná. Vaším úkolem bude určit, která to je. To znamená, že se nejen můžete, ale dokonce musíte vzájemně radit. Pokud se strefíte, tak nám odpoví tento klobouk. Ano, tak to bude svítit nepřerušovaně. Pokud se netrefíte, tak se klobouk bude zlobit asi tímto způsobem. Ovšem, v okamžiku, kdy klobouk bude svítit, tak zároveň při správné odpovědi získáváte každý z vás 2 míček do svého tácku. Při nesprávné odpovědi získávají míček soupeři. Kdyby se náhodou stalo, že se ve dvojici nebudete schopni domluvit, pak budeme brát za správnou odpověď, za odpověď dvojice, odpověď ženy podle staré a osvědčené zásady žena má pravdu vždycky. Velmi rozumím. Jakmile budeme mít 3 míčky, naše hra končí a vítěz postupuje do semifinále. To je v podstatě všechno, co vás teď čeká. Jste připraveni? Všechno je vám jasné, já prosím o otázky. Ano, a já vám je pro jistotu přečtu. Tak otázky máte. Dávejte dobrý pozor. Jak se nazýval gól v prvních českých fotbalových pravidlech? To je otázka číslo 1. Které město má ve znaku Ježka? Druhá otázka. Třetí otázka, co je to Komolec? Dále se vás zeptáme, kdo pronesl výrok více světla? Kolik nadojí denně Česká Jalovice ve srovnání s Dánskou? A poslední 6. otázka, co je to tlo? Otázky jsou vám jasné? Podle pravidla? Ano, ano. Samozřejmě, úplně jasně. Takže podle pravidla levé ruky má dvojice Zdeněk Nehoda, Naďa Urbánková, právo, a co právo, dokonce povinnost, položit soupeři první otázku. Kterou? Tak. Vy se připravte, soustřeďte. Uvidíme, co... Domluvili jsme se, že položíme našim soupeřům otázku číslo 3. To znamená, co je to Komolec? Oni to nevědí, tak proto nám to dali. Obrana. Já se zeptám Pavla, no, ano, jestli to není překlep. Já vám nabídnu 3 možné varianty odpovědi. Je to druh drahokamového výbrusu. Jo. Také to může být rozhlasový termín pro špatně vyslovené slovo. A také to může být český název pro malého afrického papouška. Jedna z těchto variant je správná. Já se domnívám, protože občas mám Komolce, takže... No, já pak nakonec stejně řekneš, ty máš pravdu, ale... Ne, já ti k uvážení, jestli to není ten Komolec, jak si vybrus takovej do takového komolího. Z komolenýho. Tak prosím, odpověď. Vybrousený do Komolce. Tak co říkáte? Riskrem ten míček, ne? Tak. Výbrus ta říkáte. Jednička, výbrus. Ano, máte pravdu, patří vám. A hned máte možnost... A teď jim dáme, počkej. Hned máte možnost položit otázku. To bych to zvolala, já jsem chtěla dát tu první, takže se musí z něj vědět. No, neříkejte, Stella. Tak jestli pak vám to... Že bychom mu to dali? Dáme jim to, no, jo? Tak teď je zraněnej, tak možná, že je trošku handicapovaný. Jak se nazýval gól v prvních českých fotbalových pravidlech? Chcete varianty? No, my si to necháme radši. Já vám dám 3 varianty. Překonání golmana, dobití mety, anebo vlet míče do mety. No, není to tak jednoduché. To bylo před 80 lety. To je pravda. Nahlas. Tak jak to je, já si nechám povědět. Jeden z těchto názvů uvádí profesor Josef Klenka v takzvaných pravidlech kopané jednoduché. Teď už asi kopaná složitější. Ještě jednou nám to řekněte. Překonání golmana, dobití mety, vlet míče do mety. Já bych dal tu 3. Říkáte, let míče do mety. Trojka.
Co říká klobouk? Nemáte pravdu, bylo to dobití mety. Dobití mety a celá zázorková Jiří Brudr získávají další míček. Tak my získáváme další. No a otázku? Tak, no musíme něco vymyslet. No na to by mohli přijít. Bílák. No, co tohle bych nedala, tohle. Tak kterou? Tak tu dvojku teda. Tak domluvili jsme se na dvojce. Které město má ve znaku ježka? Víte to? Nevíte? No, já věřím, že to víte z toho. Já vám přesto nabídnu tři města. Může to být Turnov, může to být Náchod a může to být Jihlava. Co říkáte? Jedno z těchto tří měst to je. Teď které? Různý zvířátka v jiných městech. Ježcích. Počkej, Turnov, Náchod, Jihlava. Já vám mohu napovědět, že tam jsou dokonce dva ježci. Dva ježci? Ano. No tak co je Jihlava? To je Jihlava. Jihlava říkáte. A říkáte... No. Říkáte správně, máte ve svém tácku třetí míček, každý z vás. Tím končí první soutěžní kolo. Toto jsou první semifinalisté, kteří si zaslouží váš potlesk. A my budeme pokračovat kolem druhým. Já poprosím, aby si sem na tuto stoličku sedl Karel Efa a jeho partnerka Jana Lahodová. No a tady už je to více než jasné. Zdeněk Mánek a Milena Štenmaslová, posaďte se. Co vás čeká, to už víte. Takže poprosíme o otázky. A já vám je také přečtu nahlas. Otázka číslo 1. Jak se jmenoval první český sportovní svaz? Druhá otázka. Čemu patří zeměpisný název Hlubí? Dále, co je to Emgalo? Kdo pronesl výrok, myslím tedy sem? Kterých žížal je v přírodě více a co je to škvorec? To je šestice otázek. Z níž si teď budete vybírat. A opět začíná dvojice z mé levé strany. Zdeněk říkal, je to jasný, já poslouchám jako vždycky. Otázka číslo 3. Otázka číslo 3, co je to Emgalo? Emgalo. Chcete tři varianty, ano? Není to Rogalo. Ne, Emgalo. Emgalo. Tak je to buď název afrického vepře, nebo je to norský přístav, a nebo je to ostrůvek poblíž Bornea. Jak je ten první vepř? Africký. Africký. Já bych... Ostrůvek toho ještě, jo? Prosím? Ostrůvek. To už je odpověď, nebo se dohadujeme? Ne, my se dohadujeme tady. My se dohadujeme. Jsme stejná krevní skupina v pláni. Tak která z těch variant? Já vám to ještě jednou zapakuji. Oni zapomínají, už zapomínají. Název afrického vepře, norský přístav a ostrůvek poblíž Bornea. Já bych bral ten ostrůvek. Já taky ne. Říkáte ostrůvek poblíž Bornea. Máme míček, nemáte. Máme míček. Nemáte pravdu, je to název afrického vepře. No je. A míček získává dvojice, našli má slova Zdeněk Mánek. No vy ovšem teď máte možnost získat míček, pokud odpoví špatně vaši soupeři. Kterou otázku pro ně vyberete? Teď co jim dáme. Co myslíte? Já moc nemyslím radši teďka. No, to je ono, to je ta čtyřka. Nám nenapůjde. To by věděli, to čtyřka. Tak kterou vyberete? Ta pětka je zajímavá, ne? Kterých žížal je v přírodě víc. Ano. Proč se snaží? Já totiž nevím, že se vůbec na něco dělají ty žížaly. Chcete tři varianty? No určitě. No. Tak samečků, samiček, anebo jich je stejně? Nejsou oni takový ty společný? To je hermov pro děti. Co říkáte? Já jsem maturovala z biologie, to je ostuda. Já jsem přikláním k ty trojce. Jako, že jich je stejně? Že to bude na vás, když to bude špatně. Prosím, beru to na sebe. Míček už máme. Takže. Tak co říkáte? To poslední.
A máte pravdu. No, a teď otázku, pokud možno co nejtěžší, protože pak máte šanci získat hned třetí míček. Tu jedničku bych nedávala, protože to bude... To budou znát. Tak tu šestku? Ne. Buď to šestku, nebo dvojku. To vypadá šestku taková inteligentní otázka. Šestku, mě by to zajímalo. Co je to škvorec? Tak co říkáte, co je to škvorec? Je to buď hmyz, nebo je to houba, a nebo je to obec v okrese Praha Východ. Já bych dala obec. Nevím, jak vy. Karle. Vy tam máte někoho známýho? Ale já to nechám na vás. Necháte? Ano, a co říká Klobou? Já tak. Máte pravdu. Nechci nevím nic, získáváte první míček, je to skutečně obec v okrese Praha Východ, obec, která je nedaleko Říčan. No a pokládáte otázku? Tak co si vybereme? Můžete napovídat, tady jsem neříkala. Tohle. To je tak, to je znič. To je znič. Pardon, která to bude? Jo? No, která to bude? První. Ta na zničení. Teda, ale ošklivý. Tak pozor, jak se jmenoval první český sportovní svaz? Česká ústřední jednota velocipedistů, Česká amatérská atletická unie, zkrátka ČAAU, a Český spolek atletiky a kopané jednoduché. To je třetí možnost. Tak co říkáte, která z těchto tří je ta správná? Poraďte se. No tak poprvé jsme měli tu třetí možnost, tak by bylo takové moc... Moment, měli bychom k tomu přistupovat trochu vědečtěji. A když si povedal tolik jako... práce s tou druhou odpovědí, kdybychom tak zkusili... Jenom tu atletiku a ta kopaná tady nebyla spolu s tou atletikou? No, právě. Je ta kopaná přijde, že tady byla furt? Tak co? Ty velocipedin. Ty vyřadíme. Já teda radši bych přesunula odpovědnost za odpověď na vás, samozřejmě, ale... Tak pravidla jsou jasná. Musíte odpovědět. Atletika kopaná. Co bylo dřív? Ticho. Atletická unie atletiky a kopané a Česká ústřední jednota velocipedistů. Tak máme jenom dvě možnosti, protože jsme vyřadili první možnost. Velocipedy, takže buď tak, kterou říkáte teď. Já se radši dám podat. Podat ovšem se nemůžete dát, musíte odpovědět. Tak kterou? Já risknu tu trojku, já bych chtěla, aby ta kopaná tady byla furt. Může tady být, ale dříve tady byla Česká ústřední jednota velocipedistů. Ano, která u nás byla založena v roce 1883. Takže teď je to nerozhodně a tento... Tu štyrku oni taky teď teprve bude rozhodnuto vlastně. Tato otázka, kterou pro vás vybírá Milena Štejmaslová se Zdeňkem Mánkem, rozhodne od Já už jsem říkal, že druhá se mi zdá taková velice inteligentní. Tu dvojku, no. Tu dvojku. K čemu patří zeměpisný název Hlupí? Tak může to být hora, může to být rybník a může to být potok. Ovšem je to jen jedno. A něco hloupýho asi na Moravě. Tak co? Ne, moment. To je jako název, jo? Ano, název. K čemu patří zeměpisný název Hlupí? Je to buď hora, rybník nebo potok? Nemůže se jmenovat Hlupí hora. Jo. Ale kopec už jo. No já vám... Kopec a hora. Takže teď radit nemohu. Ještě jednou, to je škoda takový menší. Hora, rybník, potok. Tak co? Necháme. Riskám to? Rybník. Rybník říkáte. Hora. Nemáte pravdu. Je to hora v Tatrách, vysoká 2161 metrů. No a toto jsou naši druzí semifinalisté. Dípací váš potlesk. A teď už se naše pozornost soustředí na diváky zde ve studiu, protože je pro ně připravena mezihra. Ještě před začátkem pořadu jsme vám dali kloboučky. Máte je všichni? Ukažte je, prosím vás. Ano, ženy mají. Nemáte náhodou některá dva klobouky nebo tři? Ne. Jak jsou na to muži? Také, v pořádku, všechno.
Takže připravte si klobouky, za malou chvilku uslyšíte písničku. Prosím vás, sledujte velmi dobře. Každé slovíčko, každou notu, každý detail interpreta budete to potřebovat. S písničkou Okolo mne dívky jdou přichází Karel Zich. Okolo mě dívky jdou s bílou šíjí, naproti nim běží smích, šepot milenců, to znám. Okolo mě dívky jdou, jen mě míjí, nepohladím žádnou z nich, jenom dál se ptám. Čí jsem já? Mému zítra odpoví, čí jsem já, čí mám být, kdo ví. Okolo mě lásky jdou, jsou jak míří, kde kdo by jim běžel vstříc, kde kdo zavolal by stůj. Okolo mě léta jdou, kam se míří. Jak vám to mám lásky říct, chci být váš i svůj. Čí jsem já? Čí hlas mému zítra odpoví? Čí jsem já? Kdo ví? Okolo mě tráva teď voní kvítím, je mi v ní i není, hej, v sobě nevyznám se sám. Okolo mě lásko leď, já tě chytím, dotek něhy věřím v něj, i když dál se ptám. Čí jsem já? Čí hlas mému zítra odpoví? Čí jsem já? Čí mám být, kdo ví? Čí jsem já? Tak to byl Karel Zich a teď už začíná první mezihra. Sledovali jste bedlivě? Každou notu, každé slovo, každý detail. Takže je vám to jasné. Kolik strun měla kytara, na kterou hrál Karel Zich? Kdo si domníváte, že měla 6 strun,
Nechte klobouk dole. Kdo se domníváte, že měla 12 strun, dejte si klobouk na hlavu. Všichni? Ano? Tak pozor, uděláme si kontrolu. Toto je pohled na muže a toto je pohled na ženy. Klobouk dolů před těmi, kdo nechali klobouk na klíně. Protože vy určitě s úsměvem přijměte sdělení, že jste prohráli. A vy, kteří máte klobouk na hlavě, pro zajímavost, jsou to všichni muži. Nechte na hlavě, ono na vás taky dojde v další mezi. Ale teď už se věnujeme našim čtyřem semifinalistům. Prosím, pojďte ke stolu. Posaďte se, čeká nás semifinále. Čeká nás hra, podobná těm předcházejícím, i když trošku jiná, protože teď vám nabídneme dokonce 10 otázek, a to proto, že v semifinále budete hrát, jak už konec konců napovídá vaše rozesazení, každý sám na sebe. Máte tedy právo se ptát všech svých soupeřů, dokonce i svého bývalého spoluhráče. Podíváme se, jaké jsou pro vás připraveny otázky. Ke které hře se váže úsloví kašle jako starý Rychnovský? Kdo k nám přivezl první vernelovku? Kde u nás poprvé zavonila káva? Jak dlouho sedí kočna na vejcích? Co je to Nastermanovo kvítí? Čím je plněn míč na kolovou? Která z poživatin nemohla být na stole Karla IV. Kolik nováků je v pražském telefonním seznamu? Kolik devítek je třeba k napsání všech čísel od jedničky do 100? A poslední otázka 10. Kolik věží má 100věžatá Praha? Tak to je 10 otázek. A první otázku z této nabídky 10 otázek vybírá Stella Zázvorková. Takže kterou a komu? No, tak počkejte. Tak já se zeptám pana. Tak já se zeptám tadyhle Zdinka Manka. Kde u nás poprvé zavonila káva? Připraven k odpovědi? No, jsem připraven. Takže mohlo to být v Olomouci. Mohlo to být v Brně, ale mohlo to také být v Praze. Já bych prosil ještě tu první možnost. Olomouc, Brno, Praha. Co říkáte? Tak říct můžu jenom jedno, tak řeknu Olomouc. Olomouc. Nemáte pravdu, bylo to v Brně v roce 1702. Začali tam vařit Turek Ahmed a v Praze zavonila poprvé v roce 1707, tedy o 5 let později. Milenko, ptáte se? Se ptám já. Tak. Já mám tady pro Jiřího. Jak dlouho se žijí kočna na vejcích, Jiří? Promiňte, Jiří, jste odborník. Já nevím, já vypadám jako zemědělec. Asi, dobře, já vám dám možnost. No tak, takhle, ne. 6 dnů, 2 týdny nebo 3 týdny. Teda, ale to jsem si nezaslužila. 6 dnů, 2 týdny, 3 týdny, také můžete napovídat špatně totiž. Totiž právě. 2 týdny. No tak 3 týdny. A klobouk říká, no, že máte pravdu. Další otázku pokládá Zdeněk Mánek. Kterou? No. Tak já bych si vybral, kočna už byla. Já si vyberu otázku číslo 6 pro paní Milenu. Čím je plněn míč na kolovou? No. Tak je plněn buď pilinami, dá se vám to? Já vám nabídnu další. Zkoušejte to dál. Srnčí srstí a vzduchem. Míč na kolovou. Na kolovou, pilinami. Srnčí srstí nebo vzduchem? Že by kvůli tomu škubali srnky. A mně přijde surový. Tak která? Jsou to buď ty piliny, nebo ten vzduch. No já zkusím ty piliny, že to bude těžší.
Nemáte pravdu, míček dostává Zdeněk Mánek, jsem štěstí. Tak no, teda vidíte. Já to stejně. Škubou srdky. Jiří Brudr má připravenou otázku. Pro koho? Já si vezmu moji milovanou Stelinku a položím jí zase velice zajímavou otázku, protože sedmička to je naše číslo, že? A je to, která z poživatin nemohla být na stole Karla IV.? Takže paprika, česnek anebo citron? Vůbec tam nemohla být, jo? Ano, vůbec tam nemohla být na tom stole. Na tom stole nemohl být citron. Odpověděla. Odpověděla jste špatně. Nemohla tam být paprika, protože ta byla dovezena z Ameriky, tedy dávno až po Karlu IV. Já myslela, že ten citron... Citron taky. Citron přišel k nám z Orientu, ten už tam byl. Takže no. Míček už je dán, tady ano. Pět míčků má Jiří Brudr, 4. Zdeněk Mánek a Stella Zázorková a Milena Štěmaslá má zatím 3 míčky. Ale Stelo, vy máte právo výběru tak, otázky. Tak já se zeptám teďko za to, no tak tomu, tak, aby měl 6, no tak já mu to dám. Tak Brudý rek mě řekne, ke které hře má vztah úsloví kašle jako starý Lichnovský. No tak, to vám skutečně ten 6. míček přeje. Já se domnívám, že takže, no tak prosím. 3 varianty. Ano. Nemocnice na kraji města, to se vám nelíbí. Mlynář a jeho dítě a 3. možnost je fidlovačka. Není tam jako, neptali jsme se kašle jako starý Štrosmajer. Ano, to jsme. Jako Rychnovský. No tak první vylučuji. A teď? Mlynář a jeho dítě, anebo fidlovačka? Já myslím, že by to mohla být mlynář a jeho dítě. A máte to pravdu. Je. 6. míček. Ano, a ten potlesk zasloužíte, protože se stáváte prvním finalistou. Ano. Běžte se zatím posadit. Ano. My budeme hrát dál o finalistu druhého. A ptá se Milena Štěmaslová. Zdeňku, 2. Dvojka. Kdo k nám přivezl první Verneovku? Byl to Melantrich, Neruda anebo Mucha? Verneovka se myslí nějaký román od... Ano, od Verne. Tak ještě jednou ty možnosti. Melantrich, Ruda, Mucha. Kdo k nám přivezl první Verneovku z těchto 3? No já bych se přiklonil k té první možnosti. Melantrich říkáte. Ano. Nemáte pravdu, byl to Jan Neruda, bylo to v roce 1843, přivezli z Paříže. Je tady vůbec nikdo nefandí. A byla to kniha Pět netěl v baloně. Teď vám třeba přihraje Zdeněk Mánek otázkou. Stav je 4-4-4. Všichni máte po 4 míčkách. Teď je to napínám. Tak já bych teď položil otázku, paneš. Je tam hodně z té kultury, já jsem tady byl v absolutní menšině proti pracovníkům z kultury, tak otázku číslo 8 pro paní Stelu. Kolik nováků je v pražském telefoním? Já vám dám 3 čísla, nemějte hlavu, nemusíte je počítat. Já říkám, to otázka z kultury. Já říká, že tady byly otázky z kultury, takže začne praktická otázka. Takže jich tam 640. 840, anebo dokonce 1440. Mohu vám prozradit, že tento výčet začíná Adolfem a končí Zdislavem. Zdislavem, ano. No. Já bych řekla, že to tak ten střed asi 840. Nemáte pravdu, jich 1440. Vidíte, já jsem opatrná. To ovšem nic nebrání v tom, abyste vybrala další otázku. Ano. Tak dobře, no tak tohle je tak jednoduchý, tak já to dám. No nemám, máte pepe 4. Tak Steinmaslový dám, Milence dám. Kolik devítek je třeba k napsání všech čísel? Jedničky, stop. Jednoduchý to je, bude to dlouho trvat. Nemusíte počítat, já vám dám 3 varianty. To nevadí. Já vám dám 3 varianty. Buď jich je 10,
Nebo jich je 11, anebo dokonce 20. To asi stejně musím přepočítat. 60, 70, 80, 90, 10, 90, 90, 90, 90, 90, 90, 90. Mně vychází 19. To tam nemáte. Ne, to tady nemám. Ale můžete si vybrat. Co jste to říkali? 10, 11, 20. 10, 11, 20. Tak v tom případě to bude těch 20. Ano. No. Máte pravdu, je to pátý míček a otázka od vás pro vaše soupeře? Jsem neměla na ty nováky, ty prosím. Bylo jich víc než těch devítek. No. Tak. Stelinko. Ano. Já, není čas na hrdinství. Co je to Hastrmanovo kvítí? To bych taky ráda. To bych taky ráda viděla. A co říkáte, může to být leknín, může to být blatouk a může to být rákos? Je to rákos. Není. Není to rákos, je to leknín. A šestý míček patří Mileně Štajnmaslové, která se stává druhou finalistkou. Vraťte se na svá místa. Odpočiňte si, finalisté, soustřeďte se před finálem. Nás teď čeká druhá mezihra, ovšem ještě dříve, než budeme hrát, tak jedna mimo soutěžní otázka pro Naďu Urbánkovou. Naďo, prosím vás, položím vám otázku. Dostanete opět tři varianty odpovědi. Nejprve ty varianty. Ano. Ano. Nevím. Ne. To jsou ty varianty. A teď otázka. Když vás poprosím, zaspíváte nám? Vyberte si. Ano, nevím, ano, ne. Ano, nevím, ne. Ano, nevím, ne. Jenom, to uhodl, jenom jedna. Jenom, ne, je to bez míček, je to mimo soutěž. Tak, tak ano. Klobouk si tím máte pravdu. Duch prázdnin, duch prázdnin, neznám.
Tak to byla Naďa Urbánková s písničkou Skvělou náladu mám a nás čeká druhá mezihra. Tak jak jsme s klobouky na tom? Ženy, ukažte nám kloboučky. No, můžu se ptát, nemusím, ti mají všichni. Dávejte dobrý pozor, sledovali jste opět velmi bedlivě písničku. Sledovali, vidím. Tam se objevilo jedno jediné číslo a pouze jedenkrát. A teď, kdo se domníváte, že to bylo číslo 5, nechte klobouk dole, kdo se domníváte, že to bylo číslo 6, dejte klobouk na hlavu. Jedno jediné číslo tam bylo, buď to byla 5 nebo 6. 5 klobouk dolů, 6 na hlavu. Pozor, odpovězte teď. Tak. Ženy neodpovídají, odpověděli jste, ano? Tak podíváme se, tak to odpovídají muži. Vy se domníváte, že tam byla 6, ano? A tak to odpovídají ženy. Pravdu pochopitelně mají ti, kdo nechali klobouk na klíně, takže zatleskejte si. A vy, kteří máte klobouk na hlavě, odevzdejte ho našim asistentkám. A teď už nás čeká finále. Trošičku si tady uvolníme stolek, který budeme potřebovat. Já říkám stolek, on je to vlastně náš velký maxi klobouk. Tento klobouk teď přijde ke slovu. Já prosím finalistky, finalistku a finalistu, postavte se sem na startovní čáry a váš úkol teď je následující. Máte házet míčky, kterých máte 6, do tohoto klobouku. Ano. Vy, Mileno, do této poloviny a Jiří, vy do této poloviny. To znamená do té poloviny vzdálenější. Každý máte 6 míčků, každý máte 6 stran do klobouku, zvítězí ten, v jehož polovině bude více míčků. Já vám vždycky dám pokyn. Takže chcete začít, nebo začnete sama? Ne, já na pokyn, na pokyn. Ale chcete začínat jako první? Ne, to já se podřídím. Dáte, dáte přednost Jiřímu? Dám přednost Jiřímu. Takže, prosím. Já? Prosím, ano. Vždycky to šlo zleva. To je zajímavé. Teď vám levá strana dala přednost. Ptali jsme se jí, tak prosím. Tak. Vy do té druhé poloviny. Výborně. Prosím, Jiří. Už tam máte 2 míčky, povede se třetí? Nepovede. Děkuji. Prosím, Jiří. Je tam, je to 3-2. Ano. Také. Je to napínavé, je to napínavé. Vedete 4-3? Ne. Nedá se nic dělat? Jiří Bludr? Vy máte ještě 2 míčky, tady předposlední, do své poloviny. 4-4. Tak kam půjde ten míček? No, teď pokud se trefíte do své poloviny, tak vyrovnáte. Pokud se netrefíte... Teď se modlíte, aby to dopadlo špatně, co? Ne, naopak, držím vám palce. Pět, pět. Pokračujeme dál, po jednom míčku. Po jednom míčku si vemte. Tomu říkají hokejisté systém náhlá smrt. Tak prosím. Vlastně rychlá smrt. Tak. Takhle. Jiří, ale nebylo to spát. Teď je to na vás. Teď je to na vás. Protože já jsem... Teď můžete rozhodnout. Je tam. Pojďte se mnou. Pojďte se mnou. Nejvíce by vám měly tleskat ženy, zvláště ty, které si drží kloboučky ve svém klíně. Ukažte nám ty kloboučky, protože všechny získávají symbol naší soutěže.
malého panáčka v kloboučku, právě asistentky ho přinášejí. Muži, vy jim pochopitelně nezávidíte, takže zatleskáte. No a tím, čím je pro tenisty salátová mísa v Davis Cupu, tím je pro náš pořad tato bílá buřinka. A na ní bude po dnešku jméno prvního vítěze pořadu Šest stran do klobouku. A bude to vaše jméno, Mileno. Já vás poprosím, abyste nám dala autogram. Podržíte mi klobouk. Jistě, velmi rád. Tak. Takže... Strašně dlouhý. Ano, já zatím mohu povídat. Já mohu povídat třeba to, že na klobouk se píše už jméno. Se to blíží k závěru. Já natočím teďko. Aha, ještě. Tak. Už je to celé. Ano. Tak toto je jméno prvního vítěze pořadu Šest stran do klobouku. Pořadu, který zde ve studiu na Kavčích horách sledovalo 5 desítek diváků. V němž soutěžili 4 smíšené dvojice ve 3 soutěžních hrách a 2 mezihrách. A toto je jediný vítěz a první vítěz Milena Štejmaslová. Děkujeme.